Kanadem, jedna lina, jo, jste viděli. No, dobře, pochem, jeden člověk. Davide! Lidi, za chvilku budu mít 2 miliony V-Bucksů, protože já tady ho furt fajtím, takže... Takže jo. Tak já jsem dal. Neříkej moje jméno. Já nejsem David, já jsem Sukač. David Sukač? Ne David Sukač, Sukač! Proč říkáš moje jméno? Já nechci, aby jsem byl hodlený. Kdo tě zabil? Kámo, říkej za prvé moje jméno, hej, přejmení, já se jmenuji David Sukač, já se jmenuji Sukač Šimon, ne, Sukač Matěj a ne, jmenuji se David Sukač, takže neříkej takové hlouposti. Lidi, teď mi ukázalo, že jsem dostal 1 milion V-Bucksů. Lidi, teď mi ukázalo, že mám 1 milion V-Bucksů už. A ještě budu mít 20, tak dostanu 2 miliony V-Bucksů, lidi. Kdybyste mě chtěli... Mně se to teď seká. Hej, kámo, mě prostě to samochodí, nevíš proč? Nevím. Lidi, teď dívejte, jak mu dám headshot.